Opustili domov a šli do neznámých zemí hlásat lásku a víru v Krista. Svatý Cyril a Metoděj. Jejich život inspiruje nejen nespočet poutníků, kteří se jim přicházejí poklonit na Velehrad, ale inspiruje také mnoho žen, které vstupují do řádu kongregace svatých Cyrila a Metoděje, aby naplnili svůj život službou bližním a Bohu. Kongregace svatých Cyrila a Metoděje zahájila svou činnost v roku 1925. Sestry Cyrilometodějky, jak se jim lidově říká, se již od počátku věnovaly duševně nemocným dětem. Postupem času svou práci rozšířili i na další oblasti. Vedli sirotčince, ústavy pro duševně i tělesně postižené, domovy důchodců a podobně. Stejně jako činnost jiných sester, činnost Cyrilometodějek byla komunistickou diktaturou systematicky zničena. O likvidaci ženských řádů se měla postarat akce Ř. Od července do září 1950 bylo ve dvou vlnách internováno kolem 4000 řeholnic. Byly převezeny do soustřeďovacích středisek po celé České republice. Lišky mají doupata a ptáci nebeští hnízda, ale syn člověka nemá, kam by hlavu složil. Tato biblická slova najdeme na úvodní straně fotoalba, které je věnováno internaci Cyrilometodějek. Sestry naší kongregace byly svezeny do opuštěné, nezařízené budovy bývalé piaristické koleje v Bílé vodě u Javorníku. A tak my jsme počítali více méně tady s tímto způsobem života, jo? Že budeme vězněné, budeme trpět, ale říká, nebylo mě ještě 20 roků, tak jsem si to mučednictví připravovala jako triumf. Sestřička Mořka, tak tady to, jako vezměte to v úvahu, podepište mě to. A ten zříženec říká, nebo ten ověřenec, co tam mám napsat. A ona říká, no, je to všechno vedené, tak budete pokračovat, tak napište viděl. A on napsal viděl. Víte, tak takovýhle lidé byli teď u moci. Víte, a tím to vzalo násilí. Víte, že když nechceš po dobrém, tak to bude po zlém, že? A tím vlastně ten komunismus triumfoval. Bál se každý o sebe, o rodinu, víte? A tím to vlastně ta kulturnost a důstojnost, bych chtěla zdůraznit, poklesávala, že? To je takový dar ta víra, takový, víte, to učení církve, víte, že to by bylo už nebe na zemi, kdyby podle toho lidé žili.